Úvod dnešního videa jsem přepisoval asi 50krát. Recenzi na S20 Ultra jste viděli už asi tunu, no a já rozhodně nechci marnit váš čas. Podívám se na ten telefon trošičku jinou optikou, a to, že kolem S20 Ultra se vyrojilo za 2 měsíce tolik problémů, až to není hezký. Každopádně, Samsung je značkou, která se nebojí inovovat, a když inovujete, hold občas přešlápnete, takový už je život. S20 Ultra inovuje rozhodně 108 megapixelovým foťákem, který vyvinuli ve spolupráci se Xiaomi. To však nabízí 108 megapixelů i u minus 10 za třetinovou cenu. Stojí tedy za to utratit 37,5 tisíce korun za ten telefon? Ahoj, já jsem Petr Hudec a tohle je můj pohled na S20 Ultra. Pro pořádek shrnu jenom to nejpodstatnější. S20 Ultra je nejvyšším modelem S20 řady a je spíš něco jako bonbonek nebo třešnička na dortu k hlavním dvěma modelům. S20 Ultra hodně překvapila v prodejích. Samsung původně čekal, že se tohoto modelu prodá z celého objemu S20 jen asi 10%, no ale nakonec se podíl vyšplhal až asi na 30%. To je hodně zajímavé číslo, protože se dlouhou dobu předpokládalo, že pokud se s cenou své vlajky přiblížíte ceně telefonů Apple, každý už si koupí Apple. Tady se naštěstí ukázalo, že vyrobit a prodat i prémiový telefon na Androidu za cenu Apple telefonu rozhodně jde, ať už je to Z Flip nebo Ultra, tohle je rozhodně skvělá zpráva. Asi nikoho nepřekvapí, že se jedná o klasický sandwich ze skla a kovu a jedním z nejlepších displejů na trhu s Quad HD rozlišením, a je na vás, jestli půjdete do 120 Hz ve Full HD nebo do 60 Hz v Quad HD. Obojí nejde a jen trošičku škoda, že nemůžete zvolit kompromis třeba 90 Hz v Quad HD. Pro ty z vás, co jsou takovou tou technikou nepolíbené, herce znamenají, kolikrát za vteřinu se obnoví na displeji obraz. Čím větší číslo, tím samozřejmě lépe, protože všechno vám pak připadá na obrazovce daleko plynulejší. Sice třeba hlavně ve hrách to má ještě návaznost na FPS, ale pro klasický průchod menu, no a plynulost prostředí, je to rozhodně skvělá věc. K displeji se ale váže ještě jeden z často skloňovaných problémů, a to zelený nádech při 120 Hz obnovací frekvenci a jasu pod 30%. Podle ohlasu v diskuzí se problém projevil po jedné z aktualizací, no a musím vás potěšit, problém byl opraven a moje verze už rozhodně na ten problém netrpí. Teď přichází druhá kontroverze, nebo vlna negace, jak chcete, které se na S20 Ultra žene, a to je použití Exynosu pro Evropu, zatímco třeba pro Ameriku je k dispozici verze se Snapdragonem 865. Až do letoška to za tolik nevadilo, protože využití jiných specifikací na různých světadílech je naprosto běžná věc. V tomhle se nemusíme na Samsung zlobit, protože je to prakticky stejná věc, kterou dělají i výrobci třeba automobilů. V Americe je příplatková výbava u aut manuální převodovka, u nás si zase platíte příplatky za automat. Každý trh má prostě svá specifika, no ale bylo by to asi úplně jedno, pokud by mezi jednotlivými verzemi nebyly takové rozdíly, které se všude možně prezentují. Já samozřejmě verzi se Snapdragonem nemám, no ale třeba Mi 10 Pro s tímto procesorem ano, no a tak porovnávat se rozhodně dá. První rozdíl, ten je výkon. Moje verze s Exynosem DDR5 má a UFS 3.0 má nějakých 510 tisíc v Antutu, zatímco Mi 10 Pro necelých 600 tisíc. No a tak tímto prostým porovnáním je vidět, že letošní Exynos opravdu slabší je. No a teď si položíme otázku. Je fér dostat za 37,5 tisíce, kolik si Samsung za ten telefon už je horší výkon? No, asi moc ne. Pokud se bavíme o klasických S20, tady by se to dalo ještě oželet, ale Ultra má být nejvyšší model. To nejlepší, co Samsung momentálně dokáže bez ohledu na cenu, a právě v tomhletom modelu, kde si oproti S20 připlácíte navíc 10 000 korun, už zkrátka chcete to nejlepší. Na druhou stranu, S20 Ultra je spíš manažerský telefon, který není primárně určený na hraní, a tak drtivá většina lidí v rozdíli při tak velkém výkonu stejně nepozná. Spíš jde na takový ten vnitřní pocit, který bych těžko popsal. Prostě za téměř 40 000 korun máte horší výkon, než za téměř poloviční cenu Xiaomi Mi 10. A to se pro někoho asi blbě kouše. Druhá z věcí, na kterou si spousta lidí stěžuje u procesoru, je to, že se nadměrně zahřívá. A ano, tohle se potvrdilo. Neporovnávám zase samozřejmě verzi Exynos versus Snapdragon, ale rozhodně se S20 Ultra hřeje daleko víc než Xiaomi Mi 10 Pro se Snapdragonem. A docela o dost.
Stačí chvíli spuštěná náročná hra nebo jenom obyčejný foťák a Ultra začne slušně topit. Při mojem amatérském testu, kdy jsem pustil na 2 minuty pouhý foťák bez ničeho dalšího na obou telefonech, no a pak je změřil teploměrem, byla teplota S20 v průměru o 4 stupně vyšší. Samozřejmě nemusím říkat, jaký to bude mít vliv na výkon třeba právě při hraní her, kdy telefon začne právě kvůli nadměrnému sehřejícímu procesoru škrtit jeho výkon, aby se celý telefon uchladil. Vyšší odpadní teplo má samozřejmě co dočinění i se spotřebou baterky, která tady není nijak závratná. I když je to poprvé, co Samsung do S-kového modelu integroval 5000 baterku, spíš se jedná o podprůměrnou výdrž a při klasickém používání se zapnutým 120 Hz s Always On a tak dále prostě nabíjete bez debat každý den. Po softwarové stránce samozřejmě Android 10 s One UI 2.1, to všichni znáte, nemusím představovat asi jednu z nejlepších nastaveb na trhu. A tady si ještě kdyby to mělo ty aktualizace rychlostí OnePlus, bylo by to za mě ideální. Skvělý telefon, kort takhle drahý, primárně nezaměřený na hry, jako třeba ROG Phone, by měl mít asi ty nejlepší možné foťáky. A ano, papírově tomu opravdu tak je. 108 megapixelový foťák, který vyvíjel Samsung ve spolupráci se Xiaomi, rozhodně odvádí skvělou práci. Líbí se mi i přístup Samsungu, kdy na rozdíl od Xiaomi spojuje 9 pixelů do jednoho pro výsledné 12 megapixelové snímky místo 4 pixelů do jednoho u Xiaomi. Za následek má výrazně lepší dynamický rozsah, i když celkově trošičku tmavší snímky oproti Xiaomi. Celkově jsou ale fotky daleko líbivější s hodně živými barvami. Druhý foťák je 48 megapixel se 4x optickým zoomem, který je velký kámen úrazu tohoto telefonu. Jednak Samsung sebevědomě prohlašuje na zadní straně, že je 100x space zoom, ovšem samozřejmě každý rozumný člověk ví, že 100x zoom je jen digitální výřez, asi podobně, jako když si v počítači jednu a tu samou fotku přiblížíte prostě 100x. O to víc mě mrzí, že tohle je jeden z argumentů, který Samsung prezentuje jako klíčovou výhodu před konkurencí. Podle logiky Samsungu by si z fleku totiž kterýkoliv výrobce na světě na svůj telefon mohl dát nápis 500x zoom, no a prostě by jen digitálně zazoomoval 5x víc, než to udělal Samsung. Každopádně k onomu foťáku jako takovému. Jeho největší slabinou je bohužel to, že většinou ani nemáte možnost tento 4x periskopický objektiv použít. Telefon vám to zkrátka jistě neumožní. I když si v automatickém režimu zvolíte možnost zoomového foťáku, telefon vám tvrdošíně neustále cpe výřez hlavního 108 megapixelového senzoru. Na opravdový periskopický objektiv pak přepne zhruba jen asi v 10% případů. To by dávalo smysl třeba uvnitř budov nebo kdekoliv při horších světelných podmínkách, ale proč to sakra dělá i kdekoliv ve dne? Pokud jenom trošičku fotíte, víte, že krásného a přirozeného bokeh efektu dosáhnete portrétními objektivy nad 50 mm, ale spíš tak 85. Tady se tím pádem periskopický foťák při 103 mm ohniskové vzdálenosti přímo nabízí, pokud by vám jej Samsung ovšem dovolil použít. O to horší, že ji nemůžete použít ani v pro režimu, který by měl být přesně na takové věci určen. Pro režim prostě využijete jen na focení hlavním foťákem a to mi absolutně nedává smysl, obzvlášť, když tohle na Xiaomi jde bez problému. Abych jenom nekritizoval, co je zase oproti Xiaomi skvělé jen noční režim. Ten opak použijete na všech třech objektivech. Na hlavním zoomu a šíru a oproti Xiaomi vypadá rozhodně líp i hlavně co se týká ostrosti. Za noční režim rozhodně obrovský palec nahoru. A když už jsem zmínil slovo ostrost, to je další úskalí tohoto telefonu. Obecně kauza problém s ostřením. Ostření je opravdu problém a to byl Samsung vždy brán doslova za lídra v ostření díky svému dual pixelu. Ten už se ovšem nepodařilo do 108 megapixelového senzoru zapracovat, no a ostření na blízko je doslova noční můra. Dokud ostříte na vzdálené objekty, krajinky a tak dále, tak jste v pohodě. Jakmile ale zaostříte na něco v blízkosti, telefon není schopen zaostřit téměř nikdy, no a budete rádi, pokud z 10 pokusů uděláte jednu aspoň trošičku použitelnou fotku. Sami to tady vidíte místo mě. No a to se i podívejte, co mi začal telefon občas dělat při ostření na blízký objekt. Pak prostě přijdete s iPhone 11 Pro, naostříte, vyfotíte a hotovo. Samsung to vysvětluje, že díky velkému senzoru není schopen ostřit na předměty, které jsou blíž jak 10 cm. Fajn,
Ale proč tohle nevyřeší teda jiným objektivem? Třeba pomocí 12-megapixelového šíra. Tady bylo vidět, že Samsung si dal hodně záležet. Denním fotkám nechybí ani dynamický rozsah, ani živé barvy, no a večer foťák opravdu exceluje a klidně bych mu odpustili občasné problémy s tyrkysovou oblohou. Jediná a obrovská škoda, že širokouhlý objektiv postrádá jakýkoliv autofokus, který by se dal využít na makro nebo právě na ostření blízkých objektů, se kterým si hlavní foťák neporadí. Tohle už prostě u telefonu za 37,5 tisíce opravdu chcete. Obzvlášť, když to má i Mi 10 nebo loňská Mi 9, tak by to měl rozhodně mít i třikrát dražší Samsung. U videa telefon zvládá proklamovaných 8K při 24 snímcích za vteřinu, což, jak říká mnoha videích, je spíš gimmick. Daleko víc určitě využijete 4K 60 nebo Super Steady Mod, který vypadá fakt úžasně. Za video nemám výtku a video se mi na S20 Ultra fakt hrozně líbí. Babo, raď, jak S20 Ultra shrnout. Jak už jsem mnohokrát říkal, je to telefon za 37,5 tisíce, který vás rozhodně uchvátí svým zpracováním, bezkonkurenčním displejem, mimochodem skvělým zvukem, pohodovou nastavbou, fakt rychlým 45W drátovým nebo o trošičku pomalejším 15W bezdrátovým nabíjením. Pokud ovšem už za telefon dáte takovéhle peníze, asi chcete nekompromisně bezchybné řešení. A i když zavřu obě oči, u S20 Ultra to prostě tak není. Příplatek 10 000 korun se prostě oproti S20 Plus nebo OnePlus 8 Pro rozhodně nevyplatí. No a pokud už bych musel utratit 37,5 tisíce za nový telefon, rozhodně bych v tomhle případě sáhl buď po Z Flipu, kde dostanete aspoň něco netradičního, nebo po iPhone 11 Pro Max, kde sice nemáte 120 Hz, ale dostanete také skvělý displej, navíc daleko delší výdrž a bezproblémové foťáky. Samozřejmě se ještě sluší a patří říct, že tato recenze není placená, její obsah jsem nekonzultoval s firmou Samsung, no a ta vidí tohleto video dnes poprvé společně s vámi. Jestli nechcete o další podobné recenze přijít, klikněte teď hned dole na tlačítko odebírat i s tím zvonečkem, no a na další videa se podíváte kliknutím sem a nebo sem. Díky moc za sledování, mějte se krásně a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Tak čau.